Zámek v Plumlově na Prostějovsku je svým pojetím ojedinělou architektonickou památkou v Česku. Vypíná se na skále nad Podhradským rybníkem a jeho monumentální nádvorní strana vyniká mimořádně bohatým zdobením v kombinaci s různými typy historických sloupů. Koncem 17. století ho vystavili Lichtenštejnové s tím, že půjde o nejnádhernější stavbu na Moravě. Původně měla vzniknout 4 křídla umístěná do čtverce, nakonec realizovali jen jedno. Jak se ukázalo, tak impozantní plán byl příliš drahý i na bohatou lichtenštejnskou pokladnu. Zbytky zdiva a kamenů na nádvoří připomínají, že tady stával od 13. století i hrad, dokonce ještě v době, kdy se už vedle něj tyčilo nové zámecké křídlo. Roku 1801 ale poškodila hrad i zámek Vichřice. Majitelé nechtěli opravovat oba objekty, a tak nechali starý hrad zbořit a kámen prodali na stavební materiál. Návštěvníci si mohou prohlédnout zámek od sklepa až takřka po půdu. Dvě podzemní patra jsou pojata coby pohádkové sklepení pro děti se stylizovanými scénami a tajuplnými zákoutími. V přízemí se dochovala šatlava, v dalších prostorách se pořádají společenské akce. V nadzemních patrech jsou k vidění zámecké a muzejní expozice. Některé části jsou věnovány také stálým nebo dočasným obrazovým výstavám. Letošní novinkou je otevřené 4. patro, zaměřené na zámecký život v 19. století. Údajně evropskou raritou jsou nedokončená horní patra, i sem se mohou lidé podívat. Koho moc nezajímají klasické zámecké expozice, právě tady má ojedinělou možnost projít si rozestavěné prostory, zachované v podobě, jak je před více než 300 lety dělníci opustili. Zámek patří městu Plumlov, které jej s pomocí dotací postupně opravuje. Už má i projekt na rekonstrukci unikátní nádvorní strany. Zbývá jen na to sehnat potřebných 100 milionů. Dnešní soutěžní otázka zní, v jaké době byl postaven zámek v Plumlově. Odpovědi za A nebo za B nám posílejte SMS-kami se jménem a adresou na uvedené číslo, nejpozději do pátku 7. září. A nezapomeňte, je tady v kraji krásně.